Takže čusté lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je asi po 5 dnech, takže za menší pauzičku se samozřejmě omlouvám, věnoval jsem se teďka trošičku jinačím školním zájmům a Twitchi, který už je samozřejmě 100% zprovozněný, takže teďka už vám budou jenom na kanál chodit upozornění, kdyby mohl být livestream a můžeme se na to konečně vrhnout. Nicméně dneska tady nejsme od toho, aby jsme si popisovali nějaký Twitch nebo nějaké livestreamy, dneska jsme tady od toho, že jsem minule řekl, že pokud by někdo chtěl, tak mě může zhodnotit ve svých videích, případně někde soukromně ve zprávách. Nicméně, vy jste mi ten souhlas dali taky, takže tady mám pro vás zpětnou vazbu. Vybral jsem si tudíž 3 lidi, kteří by údajně měli být zhodnoceni a pro ty se samozřejmě vyjádřím. Takže je to všechno v souhladu s vámi, takže vy, co potom mi budete v komentářích tvrdit, že jste mi ten souhlas nedali, tak ano, mám to vyskrinované, váš souhlas tam je, takže máte smůlu. Ne, samozřejmě, dělal jsem to jenom čistě ze souhladu, kdo mi ten souhlas nedal, toho jsem tam nedal prostě. Takže jenom, aby jsme si rozuměli. Samozřejmě, že tyto kanály budete mít dole v popisku, takže pokud se vám budou líbit, samozřejmě můžete je navštívit. Já už to nebudu dále obkecávat a vrhneme se na našeho prvního. Takže jako prvního jsem si vybral teda Radima Show, jinak zdravím Radime. Ty jsi chtěl po mně, abych ti celkově zhodnotil tvorbu, tvůj kanál, tvůj styl, takže se na to jdeme rozhodně vrhnout. Hnedka při úvodu, když vidíme krásnou obrazovku, kterou vy můžete taktéž vidět, tak si můžeme všimnout, že má krásný logo i banner. Zvolil se logo Mývala. Každý máme určité logo. Porty má prostě gorilu, Nejfek má šátek, Fety má prostě šláčkového. Teď promiň Fety, nic proti tobě, prostě takového toho špeka. Já jsem si zvolil Vřízkota alias Fko, takže já to mám prostě v logu tak spojené, je to graficky upravené. No a tady pan Radim si zvolil tedy Mývala, takže určitě všechno, co je v banneru, je super. Celkově v tom banneru jsou dva Mývalové, pak on si toho Mývala prostě oříznul a dal si ho jako logo. Takže určitě tím pádem logo i banner sedí a tudíž bonus. Co se týče náhledovek videí, tak na to se můžeme samozřejmě taktéž podívat. Co se týče náhledovek videí, tak ano, někdo si řekne, hele, mohlo by to být trošku lepší, někdo si řekne, hele, to je až moc přeplácený, takhle. Někdo mě absolutně nezajímá, tebe by měl zajímat můj názor. Ty náhledovky jsou v pohodě, jako já bych měl co mluvit, taky mám hodně co zlepšit na náhledovkách samozřejmě, ale některé náhledovky trošku bijou do očí a chtělo by je to třeba aktualizovat nebo něco, jak to dělávám já, že někdy prostě vydám aktuální náhledovku, a třeba po měsíci, dvou, když dostanu nápad, tak ji aktualizuju, dám tam jinou. Já to hodně youtuberů, nejsem sám, takže určitě doporučuji třeba, když dostaneš lepší nápad na to, tak to aktualizovat. Nicméně, miniatury jsou super, jsou celkem upoutavé, takže já si myslím, že jako celkem úplně v klidu. Nehrotil bych to až tak. A vzhledem k tomu, že si nepůsobil jenom na jednom kanálu, tak už zhruba víš. Co se týče stylu videí, tak také edit v pohodě všechno, neříkám, že by to nechtělo trošičku zlepšit v některých ohledech, ale všechno ukáže čas. Nechceme hned, aby ten, kdo začíná na YouTube, aby hned měl super videa, na které víš, co se bude. Ne. Ty videa stačí, když pomaličku, postupně se budete zlepšovat. To samé platí o mně. Takže jen tak dál a určitě to dotáhneš výš. Jinak celkové hodnocení, máme tady prostě 10 bodů, což je vlastně maximum, takže pokud bych tě měl bodovat zhruba kolik bych ti měl dát z 10, případně celou desítku, tak za mě, když spočítám ten banner, logo a celkové zpracování videí plus náhledovky, co se týče informací, co tady máš vůbec? Jasně, máš tady popis, všechno, OK. Tak já bych ti dal, vzhledem k tomu, že se musíme časem aj trošičku zlepšit, máš tady i dobré odkazy, takže za mě celkové hodnocení by mohlo být 8 z 10. 8 z 10 bodů si myslím, že je úplně přijatelné, ale kdo ví, třeba časem dosáhneš i té desítky a já tomu věřím, takže hodně štěstí a my jdeme dál. Jako druhého jsem si vybral tedy Randyse, což je můj kolega na YouTube, se kterým se taky znám asi nejdéle z vás, takže, no ne asi, ale vlastně určitě. A ten mi dal taktéž souhlas, že bych na něm mohl udělat názor, takže Randy si opět zdravím a tady je mé názorové video na tvůj kanál. Celková náhledovka i logo je super, je to jednak super aj proto, protože ten banner i náhledovku, tedy to logo,
jsem udělal já. Nicméně on si tam už udělal menší úpravy, jo, což znamená, že já jsem mu poslal bílý banner, čistý, bez ničeho, jenom tady s tímhle a logo. A pan Randis už si to překopal podle svého, protože jsem mu řekl, ať si to prostě upraví, a on už si tady přidal svůj text, všechno. Takže určitě upravil skvěle, vypadá to bombasticky, takže úplně parádička, já nemám slov, je to super. Co se týče náhledovek videí, tak on tady teda moc videí jako nemá, protože to je kanál, který už si něčím prošel, tak je 500 odběratelů, už je skoro 500 odběratelů, že jo, takže on už něco o tom musí vědět. A videa jsou super, náhledovky jsou poutavé, jediná náhledovka, která by mě asi nenalákala, a to musím být vážně upřímný, protože ta náhledovka by mě vážně nenalákala, tak je tahle, těch top 10 songů. Na to bych určitě nekliknul. A jinak já si myslím, že ostatní jsou úplně v pohodě. Tady tu náhledovku by the way jsem opět dělal já, protože tady tohle video jsem měl z půlky dabovat i já, ale nakonec se to změnilo, protože jednak už jsem neměl čas, tak nakonec to předaboval sám Randis a mým úkolem teda bylo jenom udělat náhledovku, takže tahle náhledovka je opět moje. Nicméně já si myslím, že úplně v klidu. Co se týče informací, tak tady nic moc, prostě jo, tady můžete vidět, že akorát spolupráci frajer, což jsem vlastně já, jo, jo, copyright, aby mu to nikdo nevzal, což měl mimochodem i pan Radim, to je super udělat, mám to taktéž. No a pak už jenom podrobnosti a tak dále. Takže celkový vzhled kanálu bych mohl hodnotit jako kladný, takže já si myslím, že je úplně v pohodě. Pokud to takhle půjde dále, tak si myslím, že máš hodně navrch. Co se týče editací videí, jo, když to vezmeme fakt jako editorsky, tak videa vypadají solidně, vypadají slušně. Edit je samozřejmě jednoduchý, protože ta videa jsou vesměs informativní, takže tam nemůžete čekat bůh jaké efekty, to je logické. Ale myslím si, že takhle úplně v klídečku a není tam co hrotit. Má spíš styl těch top 5 nějaké zajímavosti, takže jen tak dál. A určitě té tisícovky za chvilku dosáhneš. Takže jdeme na hodnocení. No, hodnocení by mohlo být relativně lepší, takže tady si myslím, že už není ani tak co zlepšovat, protože na těch zajímavostech, na těch videích není co, akorát náhledovky trošku víc si upravovat a myslím si, že v pohodě, takže tvé hodnocení 9 z 10 a myslím si, že úplně v klidu. Jdeme na třetího. Stop. Hele, ty nemůžeš hodnotit sebe, to absolutně nesmíš, copak? To nevidíš, tu katastrofu? Bože, a ty si ještě vezmeš do ruky tak super lidi? Ne, tohle si parádně podělal, kamaráde. Ne. Podívej se na sebe, podívej se, co to je, 30 odběratelů, náhledovky sice super, jo, editace, no, ještě by tam chtělo hodně co zlepšovat a ty budeš poučovat ostatní lidi. Ha, jenomže ty teď s tím nic neuděláš, co, protože jsem ti stopl obraz a ty absolutně nic nesvedeš. Ježíš, to je ale smůla, co? No jo, takhle lidi to dopadá, když někdo prostě dabuje a myslí si, že si za tím mikrofonem může dělat, co chce, ale tenhle člověk si bude hodnotit kanály, které mají výrazně více odběratelů než on, takže se nestydíte, okamžitě bych mu tam nasadil ten dislike. Ale... Ne, ticho, ty seš stoplej, ty nemůžeš mluvit, já můžu mluvit, ty prostě nebudeš hodnotit tady ty věci, to absolutně ani nenapadne. Takže já tě pěkně zhodnotím. Co se týče banneru a loga a celkových inter a outer, tak jsi na tom úplně v pohodě, protože to máš krásně sladěné a to je samozřejmě co říct. Co se týče náhledovek, opravdu super, nevěřil bych, že jsi to dělal ty, nicméně bohužel dělal jsi to ty, takže ti na to nic víc negativního říct nemůžu, to už se občas stává. Co se týče informací, máš tady taky dost textu, ano, super, výborné, paráda, jenomže co z toho, když... Absolutně nepoutáš pozornost, takže bych to asi hodně výrazně vylepšil. No a co se týče tvých oblíbených odběratelů, samozřejmě ti největší youtubeři, to ti však na sledovanosti nezlepší, takže máš konkrétní smůlu. Jo, musím tě sundat, kamaráde. Ne. No a já si myslím, že by pro tohle video to mohlo být všechno. No, takže byť tebou tak brzdím, protože ty si myslíš, že si můžeš všechno hodnotit, jak chceš, ale nezapomeň, že to má i své světlé stránky. Na to, že byl na různých kanálech, tak tady začal celkem dobře.
Takže já bych ho zas tak úplně nehejtil tady za tohle jako... Co ty můžeš? Nech toho, mluvím já. Já mám čisté svědomí a tudíž si řeknu, že prostě ano, tenhle kanál je super, akorát by to prostě chtělo menší vylepšení. Mít techniku za 20 000, ano, super věc, neříkám, videa pak vypadají kvalitněji, ale když tenhle člověk má techniku skoro za 3 000, tak musíš prostě počítat s tím, že ty videa nebudou zas tak kvalitní, ale musím říct, že jsou kvalitní, i když ta technika nebyla tak drahá. Dobře, ale... Ne, mluvím opět já. Nebudeš mě přerušovat. On má čisté svědomí a proto říkám, že bych mu dala trochu šanci, nemyslíš? No, možná. No vidíš, takže já si myslím, že on by se do příště mohl trošku zlepšit, ne? No závěr nechám tobě a zkus něco podělat, tak tě tím pleskem vážně trefím. No tak dobře, tak to promluvilo čisté svědomí. Já teďka nemám tím pádem žádné další otázky nebo celkové odpovědi, takže já bych to asi už jenom předal panu frajerovi, ať to video ukončí, protože... No... Přesvědčte se sami, jako kanál super, no. A přestaň na mě už tím lukem mířit, pro boha. Takže jo lidi, to by bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, zanechte určitě like, případně odběr. Pokud byste někteří chtěli, abych vás zhodnotil, tak určitě mi to napište dolů do komentářů. A může se stát, že vyjde i druhý díl této série. Já vám moc děkuji, sice já bych teda hodnotit moc neměl s mými odběrateli, že jo. Ale tak, kdyby někdo chtěl, jsem k dispozici. Tak jo. Mějte se a v dalším videu se na vás budu určitě těšit. Čus.